Dobrý den, vážení včelařští přátelé. Chtěl bych vás zase pozdravit ze Včelnice od včel, kde vám chci ukázat věci, které potřebujeme k tvorbě oddělku a chovu matek. Blíží se doba rozmnožování včelstev, jak přirozeným hrojením, tak i tím umělým tvorbou oddělků. Dříve, nebo většina z vás za poslední dobu je zvyklá dávat oddělky do plemenáčů. Převážná většina plemenáčů, která se vyrobila v posledních letech, jsou takové podobné styrodurové. Styrodur je velice lehká, tepelně izolační a lehce zpracovatelná hmota. Bohužel podléhá destrukci včel. Takový plemenáč se dal koupit za 500, vyrobit možná za 250-300 korun. Ovšem, ať je to tento, šedý nebo i ten růžový, včely jej s radostí vykusují a za 2 roky je takový plemenáč téměř nepoužitelný. Jak vidíte, včely se prokoušou jakoukoliv možnou dírou ven, prokoušou polystyren, styrodur, buď kolem očka, tak to začne, potom je tam díra velká, nebo prostě prokoušou se jakoukoliv možnou dírkou, kterou si udělají, a ten plemenáč je pak úplně k ničemu. Proto jsme se ve výrobě vrátili zpátky klasickým dřevěným plemenáčům, protože ty včely nezničí a jsou prakticky na pořád. Ještě v nějakém starém včelínu se najdou dřevěné plemenáče, ještě po dědečkovi, které tam prostě jsou a slouží desítky let. To znamená, dnešní plemenáč musí hlavně sloužit k tomu, aby se dali převážet ty oddělky na jiné stanoviště. K tomu slouží celozasítované dno s podložkou. Kterou můžeme umístit buď na zcela zavřeno, nebo částečně větráme. Do plemenáče se vejde klasických 5 rámků, jako na klasický 5rámkový oddělek. Většinou děláme oddělek z 2 rámků plodu, 1 krycího a mezistěn a takto osazený plemenáč odvážíme na jiné stanoviště, aby se nám včely nevrátily do původních včelstev, pokud to stanoviště máme. Pokud bychom si nechtěli pořizovat plemenáče a mohli bychom využít zařízení, které již na včelnici máme, můžeme využít pouze chovného dna, které si pořídíme, a klasického nástavku, který již doma máme. Přidáme pouze 3 takové přepážky a máme z nástavku buď 4 sekce po 2 rámcích nebo 1 přepážku a 2 sekce po 5 rámcích na 2 5rámkové oddělky. Výhodnější je, pokud máme možnost matečníků, osadit si více sekcí. Pokud v jedné sekci se matka při spáření ztratí nebo se neoplodní, nebo tam není, a v druhé sekci je, pouze vytáhneme přepážku a 5rámkový oddělek vždy s kladoucí matkou získáme. Takže ke klasickému zařízení, které máme na včelnici, to znamená nástavek, víko, koupíme pouze chovné dno za 450 korun a můžeme chovat matky, tvořit oddělky. Je i možnost mít samostatný nástavek, ke kterému přiděláme samostatná očka, která prakticky pro každou tu sekci budou obsahovat. I tak každé to dno má i své česínko dole, takže můžeme regulovat vstup včel jak očkem, tak i česínkem pro každou sekci zvlášť. Ta chovná dna mají samozřejmě
síto a vyndávací šuplík, aby jsme mohli oddělky a sekce převážet. Zhruba za týden, kdy budou matečníky, si zkusíme natočit, jak se taková chovná sekce naplní. Tak, to je z toho zařízení, které můžeme použít pro chov matek, tvorbu oddělku, asi všechno. A půjdeme zkontrolovat Wool Senior, jak se nám po týdnu posunul.